spát. Vyšlo hvězd jako kvíti, ten dům je hrad a v něm poklad mám. Váš dům šel spát, jenom tvé okno svítí, já zůstal stát, s oknem rozmlouvám. Každý dům a panelák zvláště zní denně množství muziky. Jedni poslouchají big beat, druzí dechovku, u sousedů jazz, opatro výš klasiku. Důležité je, přináší-li ta hudba pohodu. A je úplně jedno, jestli je ze 17. století, z první republiky, a nebo z let 50. a 60., kterou, jak už víme, poslouchají právě tady. Já si přával být všemocným králem, dvůr velký mít. Svěřit se má ti o přání své, řekla bys úsměvem. Kdo to ví, kdo ví, kdo ví, co se může stát, jen osud to ví a nám zbývá jen se ptát. Přála být princeznou krásnou, trůn zlatý mít. Teď vím, proč táta mým snům se smál, v odpověď zpívává. Kdo to ví, kdo ví, kdo ví, co se může stát, jen osud to ví a nám zbývá jen se ptát. Nehledám. Nechci už zlato, s tebou chci být, tebe jen stále mít. Kdo to ví, kdo ví, kdo ví, co se může stát, jen osud to ví a nám zbývá jen se ptát. Kdo to ví, kdo ví. Také si rádi prohlížíte rodinná alba. Bývají tam i tváře lidí, které jsme nepoznali, přestože byli příslušníky naší rodiny. Například tohle je moje babička a tohle je můj dědeček. Ani je, ani druhé prarodiče jsem v životě nepoznal. Když jsem se narodil, nebyli už na světě. Minuli jsme se zkrátka. Co bych se asi chtěl naučit z dob jejich mládí? Babičko, vidí, že mi splníš přání. Natoč svůj stařičký gramofon. Zanech teď na chvilku štrikování. Řekni mě, jak se tančí Charleston. Představ si báby, jak holky budou kulit oči. Až jim zítra povím, jak se to tancuje, už to vidím, jak se kluci okolo mě točí, oje. Babičko, prosím tě, nech ten svetr. Do Vánoc času dost, nač ten schon. Já ti ho upletu zítra metr. A co chceš, že budu večeřet a po sobě uklízet a ve všem tě poslechnu a hned, no čestně bábli, jen mě nauč Charleston.
báby, jak holky budou kulit oči, až jim zítra povím, jak se to tancuje, už to vidím, jak se kluci okolo mě točí, oje. Babičko, prosím tě, nech ten svetr, do Vánoc času dost, nač ten schod, já ti ho upletu zítra metr. A co chceš, že budu večeřet a po sobě uklízet a ve všem tě poslechnu a hned. No čestně bávím, jen mě nauč Charleston. Dneska si budeme hrát písničky o prarodičích, rodičích, manželech a dalších příbuzných. O rodičích a učitelích zpívala herečka Helga Čočková před 33 lety ve filmu Dva z onoho světa. Před časem si tu písničku v Ostravě zopakovala. Mimochodem, znáte tenhle aforismus? Dědičnost je teorie, která tvrdí, že všechny své nejhorší vlastnosti máme po rodičích a že naše děti mají své nejlepší vlastnosti po nás. V prádelníku odpočívá tiše staré album z růžového plyše. Z toho alba vaše mládí dýše, rodičové milí. Na obrázku v kruhu dávných lásek s hrůzou vidím, že zbyl otče pásek. Za Charleston, že vám v onom čase taky hlavu mili. Páni rodičové, učitelský sbor, netrestejte dítky, když jsou rytmem choré. Nýbrž tančete a pějte s nimi do re, mi, fa, sol, la, si, do. Synové a dcery, velice vás prosí, aby směli nosit, co se dneska nosí. Nehněvejte se a pějte s nimi do si, la, sol, fa, mi, re, do. Dejte hole nad dítkami svými, když vypukne v kole Charleston a Shimmy. Znali jste to taky, tak to zkuste s nimi. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Má-li náš host zapadnout do tématu, kterému jsou věnované dnešní písničky, musím ho představit jako tatínka, respektive jako jednoho z otců Laterny Magiky a Kinoautomatu a jednoho z praotců dnešních videoklipů. Vítám u nás režisera Vladimíra Svitáčka. Vy jste před 30 lety začali s tím, čemu se dneska říká videoklipy. No ne, s televizními písničkami. Ano, to... Já abych vysvětlil, proč televizní písničky, pač klipy jsou něco jiného. Tehdy vznikly ty písničky proto, že televize mohla vysílat buď přímý přenos ze studia, anebo film. Ze studia tam měli jako konferenciérku nebo průvodkyni pořadem a filmy byly dlouhý a když se v tom ateliéru něco porouchalo, tak než to spravili, bylo potřeba, protože jinak ta hlasatelka by musela třeba 5 minut mluvit. A nebo by byla fotografie, že ano, že vysíláme za nějaký čas. Tak bylo potřeba něco zábavného na těch 5 minut pustit a tak vznikly televizní písničky. Jejichž autory,
těch prapůvodních byli Richman, Podskalský a my dva s Jánem Roháčem. Ano. My jsme jich potom za ty časy udělali asi 30 a povídat o všech nemůžeme. Já jsem si myslel, že tady pro tohle povídání bych vybral jednu z nich, která byla zcela jako netypická. Písničku Zdvořilý Cowboy Woody. Ano, Zdvořilý Woody s Karlem Gottem. Ano, ano. Natáčeli jsme to dva dny tam a potom, když jsme to měli natočený, tak já jsem dostal, jsem byl u Karla Zemana při cestě do pravěku, jo? Asistentem Karla Zemana. Karla Zemana, tak tam jsem přičichl k trikařině a dostal jsem takový trošku zběsilej nápad, že ten, že by se to dalo trošku osvěžit tím, že by ty kravičky malinko tančily, nebo jsem si říkal, když to nevyjde, nic se nestane. Měl jsem velkou kliku, že, nebo štěstí, že jsme tam měli záběr, blízký záběr na tvář, ne, na, na krávu. Na krávu, na obličej krávy. Detail, jo, v detailu. A ona se takhle vohnala po mouše, jak to krávy dělají. A mě napadlo, co kdyby, že to zkusím, jestli by se těma to nedalo, ta, že by v rytmu, jo, těma ušima takhle ano, jako ano, ano. Mlela. To jsem dělal ve střížně, jsem napsal číslička, který okno, kolikrát má být. Kolik těch čísel bylo? To bylo jistě přes 3000 čísliček. Vždycky jsem to napsal, zanesl jsem to. Čili jak dlouho trvala ta písnička, než spatřila no, se? No ano, to, jo. Jinak by byla, řekněme, tak za týden, hotová. Ale tohle mi trvalo téměř čtvrt roku. Myslíte, že dneska režiséři čekají čtvrt roku? No ne, tak jak dlouho by takový trik trval dneska? No, v tom je celá ta nespravedlnost. To jsem si tuhle uvědomil, že dneska na to má režisér takovou páčku, když udělá takhle, tak ten obraz jde dopředu, když takhle, tak obraz jde dozadu. A on to má během jako několika vteřin. No. Svíťo, dělal jste někdy písničku s Helenkou Vondráčkovou? S Helenkou Vondráčkovou ne, je mi to líto, ale když jsme dělali tyhle ty písničky, tak Helence bylo 11 let. Tak to ani nešlo, že? To ani nešlo, ale těším se. Ale mohli bychom si ji poslechnout. Ano, no. Hodina bývá dlouho trpělivá a potom odbíjí pátá. A tak tu zpívám slova mlčelivá o tom, že pomíjí. Thank you.
víte, co je zajímavé? Zatímco muži zpívají většinou o vztazích předmanželských, znám řadu písní, ve kterých ženy zpívají o stavu manželském. Například taková Gabriela Hermeliová. Můj manžel vo všetkom vzorní je, nekričí, nepajčí, nepije. Každou večeru půlky by mě švárik jediný má, hněď by se mi ožími stál. Dům plný písniček má svého stálého hosta, hudebního publicistu a kritika Jiřího Černého, který právě listuje ve své knížce Zpěváci bez konzervatoře, aby nám něco pověděl o další hvězdě naší populární hudby. A která to bude? Pustíme si nejdříve písničku. Tisíce světel tu svítí, odevšad zaznívá smích, všichni kolem se radují, jenom já pláču. Zhasněte lampiony, lampiony, já chci vidět tmu. Nepřišel, nepřišel. Zmlkněte všechny tóny, já chci jít domů. Nepřišel. Nepřišel. Kdo pak ví, co se všechno mohlo stát, někam spat, či má jinou dívku rád. Kdo z vás chce, ten se může mému bláhovému přání smát. Zhasněte lampiony, lampiony, já vidět tmu. Nepřišel, nepřišel. Světlušek miliony, miliony, veďte mě domů. Měsíc též nevyšel. Pak ví, co se všechno mohlo stát, někam spat, či má jinou dívku rád. Kdo z vás chce, ten se může mému bláhovému přát.
zhasněte lampiony, lampiony, já chci vidět tmu. Nepřišel, nepřišel, světlušek miliony, miliony, veďte mě domů, měsíc též nevyšel. Buď zdrav, Jiří. Buď sice zdrav, Ondro, ale to bych se velmi nalistoval, jak jsi mi radil ve zpěvácích bez konzervatoře, kdybych měl najít tu zpěvačku. Já jsem, promiň, ti to samozřejmě mohl říct, když jsi připravoval scénář, ale nemyslím to s tebou zle. Zkrátka, Iveta Simonová, kterou jste mi tam podstrčil, o té já jsem nikdy nepsal. Jak je to možný, že... No, je to velice snadno možné, protože o ní psal Vladimír Dvořák. V knížce Začínáme od Adama, která vyšla v roce 1960. A já jsem v úvodu ke zpěvákům bez konzervatoře napsal, že těmi zpěváky, jimiž se zabýval Vladimír Dvořák, už se zabývat já nebudu. Mimochodem, ty jsi tu knížku asi nečet. Ale četl. Četl jsem ji už proto, poněvadž ji ilustroval můj sourozenec v době, kdy byl ještě grafikem a ne zpěvákem, nebo respektive, kdy ho ještě jako zpěváka neznali. Aha, lidi. Teď jsi mě to připomněl. No, já ji sice nemám doma, ale vzpomínám si na to. No. Takže Iveta Simonová byla takto pojednána, ale vlastně je dobře, že ses o tom zmínil, protože se můžeme od toho odrazit k něčemu jinému. Iveta Simonová ku podivu nebyla smetena tou vlnou zpěváků z malých divadel, zejména Semaforu a Rokoka, ale v letech 62, 64 a 65, kdy už vyhrávali Gotové, Matuškové, Pilarové a tak, tak ona byla třikrát, tedy vlastně druhá v té anketě Zlatý Slavík. Ona si udržela postavení, které její vrstevníci Chladil, Adam, Popr, Cortés velice rychle ztráceli. Iveta Simonová je zpěvačka naprosto jiného zaměření. Ta knížka Zpěváci bez konzervatoře se původně měla jmenovat Vzpoura zpěváků. No, Vzpoura a Iveta Simonová, ano, to k sobě opravdu vůbec nejde. Ona se učila zpívat u Hilberta Vávry, baritonisty Národního divadla, pak dokonce u maestra Karpiho, zpívala v operetách v Karlíně, v Bratislavě. A já si myslím, že by to byla docela slušná operní mezzosopranistka. Ten hlas je stálý, klidný a zejména v pomalejších věcech opravdu líbivý, chápu všechny, třeba ty řidiče dálkových autobusů, kteří svého času si dávali její fotografii do kabiny, protože věděli, že s takovou dámou by se všude mohli předvést a byla by to paráda. Když vycházely aktuality Melodie Krátký čas v 69., tak tehdy začínající publicista, později výborný výtvarník, žije v Americe, Petr Sýs napsal, a já mám dojem, že mu Lubomír Doruška to škrtnul, že mu to nepustil nakonec, já už se nepamatuju, napsal takovou úvahu. Iveta Simonová je jako petřínská rozhledna. Nikdo s ní nehne a s nikým nehne. Tak, ono je to vtipné i zlé. Že s tím nikdo nehne, je jasné doteď. Ta Iveta Simonová nejenže dobře zpívá, ale i dobře vypadá. Já bydlím na Letné, tuhle takhle stála vedle mě, byli jsme v čistírně, tak jsem si to mohl ověřit. Ale že to s nikým nehne, no, ona měla obrovské množství posluchačů, a když někam přijela s orchestrem Karla Vlacha a v té dvojici s Milanem Chladilem, kterého bohužel v této roli nikdo nenahradil,
při vší úctě ke Karlovi Hálovi, ani ten Karel Hála, tedy když někam přijeli, no, tak to bylo pozdvižení pro to městečko nebo město. Karel Vlach měl výborné aranžéry a někdejší manžel Ivety Simonové, Jaromír Vomáčka, jí psal všechny ty lampiony a tyhle ty nádherné melodie, které mají pro mě trochu takový italsko-německý střih, a to není zrovna můj šálek čaje, ale zase musím říct, že když jsem potom třeba slyšel Richarda Adama zpívat Zhasněte lampiony, no tak jsem si uvědomil, oč v tomto oboru, v tom žánru, je ta Iveta Simonová třeba nad ním. A ostatně dneska se ukazuje, že pořád tento typ je žádaný. Třeba Iveta Bartošová, která by mohla být dcerou Ivety Simonové, začala něco podobného dělat a můj osobní soud je, že se jí naprosto v tom nevyrovná. Já bych asi sám od sebe kapitolu o Ivetě Simonové nepsal, ale vím, že kdybych jí dělal ještě dnes manažer, tak že bychom rozhodně neschudli a že bych se nestal žebrákem. Naopak, že by i mě slušně živil. Jak borůvkových koláčů, snad samým štěstím kropáčů, on zůstal. On zůstal. Jdem červencovou nedělí a vůbec nic nás nedělí, on zůstal. On zůstal. Ten tam je můj strach, bláznivý strach nenadálý. Jen stopa po něm zbyla, jak jizva pod mě šila, krapet pálí. Ta druhá bude dva, tři dny mít pocit, jak si neklidný, on zůstal. On zůstal. To mě ta rajská věta věd už nikdy nesmí zrezavět, on zůstal. On zůstal. Jak poprvé zas ve stejný čas pasekoudu sním. Čas borůvkových koláčů je nejpěknější čas, o jakém vím. Čas borůvkových koláčů. On zůstal. On zůstal. Poprvé zas ve stejný čas pasekoudu sním. Čas borůvkových koláčů je nejpěknější čas, o jakém vím. Čas borůvkových koláčů. Čas borůvkových koláčů je nejpěknější čas, o jakém vím. Někdo kdysi řekl, že ideální muž nekouří, nepije, nesází, nehádá se a neexistuje. To se mně líbí. Stejně jako úsloví, že některé ženy jsou všechny stejné. To ovšem neplatí o našich maminkách. Je to už víc než 20 let, co nosila mě na rukou a já jí říkal má. Pak přišly lokty rozbitý a spousta dětských nemocí. Nespala vůbec po nocích a zpívala mě píseň snů. Až budeš hochu velikej, měj sílu řeka výšku hor. A láci nikdy nezvykej, dodnes tě slyším, jak mi zpíváš, má mámo. Ptáci ve větvích a v lampě hoří modrej lích. Proč doma není máma?
jako voda utíká, jednou jí odvez Bůh ví kam. Černej vůz se já nechápal, proč zpívat mám Ave Maria. Ave Maria. Já chtěl si rád s ní trochu díl, kam ztratila se má máma. Já tolikrát bych jednou byl klukem, co najde zase svou mámu. Z vlasů jí voňa rozmarín a v modrejch očí žádnej stín. Neměla nikdy máma, máma. Pro mě vždy měla jenom smích a v bílé skříni marcipán a taky dlouhou řadu knih, ze kterých učila mě číst. Svět má dvě tváře, hochu můj, dobrou i zlou to poznáš sám. Ty rovně jako modřín stůj, ať z tebe jednou radost má tvá máma. Stichli už ptáci ve větvích a v lampě hoří modrej líh, proč doma není máma, máma. Já marně volám do tmy ven a noc má opět ke dní blíž, ozvěna z dálky vrací jen, prach si a v prach se obrátíš. Hrát, s ní trochu díl, kam ztratila se má máma. Já tolikrát bych jednou byl klukem, co najde zase svou mámu. Tak rád, tak rád, tak rád, kde ji najít má. V poslední dnešní písničce se rychle ještě porozhledneme po dalších příbuzenských vztazích. Písničku o třech tetách zpíval v 60. letech Jiří Šlitr. Vy ji však uslyšíte, aby to bylo stylové, v podání dvou sourozenců. Hezkých. Mimochodem, nevíte, jak to bylo s těmi tetami? Miroslav Horníček totiž svého času přišel s takovým objevem, že každý člověk má dvě tety. A jestliže každý člověk má dvě tety, pak by mělo být na světě dvakrát víc tet, než je lidí. To je představa dosti šílená, vidíte. Mám jednu tetu v Bechyni, jezdí k nám na návštěvu a hrabe se nám ve skříni a na dráze má slepu. Druhou tetu mám v Kolíně, má na náměstí dům. V něm sedí s kočkou na klíně a přitom pije rum. Nejpodivnější ze všech tet je ale teta třetí. Má jeden žaludeční vřet a asi sedm dětí. Ta pije whisky se sodou a někdy taky bez. A tahle teta náhodou má hrozně ráda jazz. Sousedi, když jdou do kina, tu teta světlo zhasíná a do vzpomínek potichu se noří. A pak se chápe trumpety, na kterou strejček před léty hrával při požárech svoje hoří. A v melodii deskne se pokoj rozplyne, jak se ta trubka leskne a teta v kombine. Sousedi, když se vrací zpět, nejpodivnější ze všech tet přestane hrát a tváří se zas přísně. A v pokoji s ní zavřená zůstává tichá ozvěna tý její smutný opuštěný písně. Sarara. Thank you.
vrací zpět, nejpodivnější ze všech teď přestane hrát a tváří se zas přísně. A v pokoji s ní zavřená zůstává tichá ozvěna tý její smutný vouduštěný písně. Tak a to je pro dnešek všechno. Naschledanou za měsíc v našem domě plném písniček. Váš důl šel spát, okno však věří díky, že mám tě rád a že vzpomínám.